Knihovna města Hradce Králové po celý rok 2016 slavila nejrůznějšími akcemi 120 let od svého založení. Knihovna města Hradce Králové je veřejná knihovna s univerzitním knihovním fondem a také službami. Jejím zřizovatelem je statutární město Hradec Králové. Chtěli jsme vlastně připravit to výročí tak, abychom se na něm podíleli všichni, to znamená všichni zaměstnanci knihovny vlastně vymýšleli, co bychom pro naše čtenáře připravili. Takže to byl takový rok společný, to bylo pro nás důležité. Ale bylo také důležité připomenout, že knihovna znamená literatura. Nechtěli jsme dělat nějaké ohňostroje pro sami pro sebe, ale vlastně chtěli jsme něco dát našim čtenářům. Takže jsme pro ně připravili vlastně 3 čtení venku a bylo to vlastně na téma Karel Čapek, Zbyněk Hejda a Viktor Fischl ve spolupráci s divadlem Jesličky Josefa Tajkla například. A to byla moc pěkná setkání, kdy opravdu vlastně jsme připomněli hradecké osobnosti na místech, která s nima byla spojená, a na závěr toho vlastně to vyvrcholilo tím, že jsme vydali knížku Literární průvodce Hradcem Králové, kterou napsal náš milovaný bývalý ředitel knihovny pan Jan Pěta. Více než stoletá historie městské knihovny začala v roce 1896, kdy se otevřela v domě číslo popisné 59 za katedrálou svatého Ducha. Za dobu své existence se několikrát stěhovala. Prostory knihovny jsou volně dostupné registrovaným i neregistrovaným uživatelům. Na své si přijdou děti i dospělí. Ve volném výběru je zhruba 40 tisíc knih. Jo, ten volný výběr je koncipován na daleko větší počet knih, ale nemáme všechny regály obsazené. Jak vidíte, půjčuje se z nich, tak jsou i volná místa. Jinak další knihy jsou ještě ve skladu, ale čtenáři volný výběru mají zhruba těch 40 tisíc. Knihovna poskytuje veřejné knihovnické a informační služby v ústřední budově ve Vonkově ulici a také ve všech svých pobočkách na území města Hradce Králové. A co by do dalších let knihovně popřála současná ředitelka? No, ráda bych jí popřála, aby samozřejmě měla spokojené čtenáře a návštěvníky, ale aby právě nečtenáři vlastně ten prostor si vzali za svůj, protože skutečně ten prostor knihovny patří všem, a aby se nám podařilo teda překonávat i určité bariéry, které vlastně jsou v tom vnímání knihovny, ale i bariéry třeba pro handicapované a tak dále.